Násobení číslem 0, strana 19, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 7 a zároveň menší než 8, vybarvěte žlutě. No ale když tady na to tak koukám, tak je to sama, samý výsledek 0 po násobení. Tak jestli já si dobře pamatuju, tak aby byl výsledek 0, tak musí být násobeno 0. Jedině 0 krát 1 rovná se 0. Zkontrolujím si to. 0 děleno 1 rovná se 0. No tak jestli si tady prohlížím všechny ty příklady, tak tady by mělo být v celém cvičení samá 0. A co bychom měli barvit žlutě? Když tady bude samá 0, tak všude 0 a nic nevybarveného žlutě. Je to možný? No tak jo, podívám se na řešení, to je můj názor. No opravdu, je to tak? Všude samá nula. Když počítáme s nulou, tak ty výsledky jsou samá nula. No tak snad bude tady to trošku zábavnější. Jednou krát nula, nula. No dál, třikrát nula, nula. Sedmkrát nula, nula. Čtyřikrát nula, nula. Už mi dejte s tou nulou po, pokoj. Po, je tady někdo, kdo by nepochopil Práci s nulou, počítání s nulou. Když násobíte nulou nebo nulu dělíte, tak je výsledek vždycky nula. Je to jasné? Tak snad jo.